Smutný den. A že by další booster? Je to tak, další klasický booster. Fusion Strike. Tak, ani nebudem dělat card trick a jdem rovnou na to. Meltan, Mobile, Staryu, Makuhita, Pampur, Reverse Holo, Makuhita a jej, super, tak máme tady Včko, dokonce působí i vánočně, takže to je paráda, paráda, vůbec nevím, jak bych to přečet a vůbec nevím, jakou to má hodnotu, ale potěší, super. Energie, Primeape, Simipur a Bugcatcher, super, tak další hit. Uvidíme, chceme další nějaký hit, i když, jo, máme tady dneska fun pack, tak v tom nějaký extra hit nebude, nejspíš, ale každýho pod stromek, nebo k blížícímu se stromku by potěšil Pikachu a myslím si, že Pikachu v nějakém fun packu určitě být může, dokonce je to skoro snad povinnost, ne? Ale my tady máme Karkadeta, ok, a zase nějaký info k Palde. Co dneska tady máme další fun pack. Já myslím, že to je velký booster, on je to fun pack Fusion Strike, ale a jsem překvapený, že tam dali i starší edici a super Eevee, toho já rád, ty sbírám. Shellder a Skitty Reverse Holo. Ok, kdyby bylo Reverse Holo Eevee, byl bych šťastnější, ale taky podstrmek potěší. Dneska tady máme, že by další promokarta, co tam bude dneska. Fuj, zase něco, co nemůžu ani vyslovit, ale je to hezký Galaxy Holo, stempovaný, takže super. Tak dneska tady máme další velký okýnko, tak by tam mohly být snad booster a další funpack, Scarlet and Violet tentokrát, tak schválně. Schválně, schválně. Drowsy, Nemona a Reverse Holo Youngster, ok, to je aspoň karta, která se sem tam hodí. Dneska další malý okýnko, takže typuju, že tam bude další mince. Doufám, že tam bude teda mince, u který aspoň poznám, co na ní je. Protože minule, když jsme tam měli minci, tak to vůbec nebylo poznat. A tady je to Vulpix a troufám si říct Alolan Vulpix, super. Tak ten se mi hodně líbí. Tohle je povedený vánoční dárek. Tak, doufám, že už všichni máte nakopený dárky, protože už se nám to nezadržitelně blíží. A samozřejmě ještě furt můžete u nás objednat a vyzhodnout si. Tak a my tady máme další Fusion Strike Fun Pack. Divím se, že tam nedali nějaký jiný Fun Pack. Proč zrovna Fusion Strike z té Sword and Shield éry? Ale ok, Bunnelbyn, Basculin a něco, co zas pomalu nepřečtu, ale je to hezký, psychický. Dětem se obrázek určitě bude líbit. Dneska tady máme menší okýnko, tak to vidím na nějakou promokartu. A je to to divný, jmenuje se to teda Snom, to co bylo na té minci. Je to Galaxy Holo stempovaný a je to fakt divný Pokémon, ani nevím z jaký generace. Ale ok, vidím tam i nějaký svidlík v tom holu, tak super no, paráda. Jsme zase blíže štědrému dnu. Tak co dneska? Dneska zase fun pack. A ještě by tam měl být snad nějaký klasický pack, na který se moc těším.
Sice vůbec nevím, jaký bude, ale... Tak, uvidíme, co máme tady ve fan. Murkrow a tyjo, další Reverse Holo Stadion. Já chci nějakého Reverse Holo Pokémona, nějakého Pikachu nebo něco vánočního. Tak snad zítra. Tak, dneska tady máme zase menší okýnko, což by mohlo znamenat, že tam bude promokarta. Tak schválně, co tam bude dneska? Co tam bude dneska? Alolan Vulpix V. To je ideální vánoční Pokémon, zase se stempem, tady s krásnou sněhovou ločkou. A tohle je prostě pěkný Pokémon na Vánoce, ideální, se hodí. Jo, jinak samozřejmě karta spíš do sbírky, kdo má rád Vulpixe. Ale mně se líbí i designové, takže super. Se pomalu blížíme do finiše. Kdo nemáte ještě vánoční dárky, tak už je asi pozdě. Ale třeba doma něco vyhrabete, jako já. A dneska můžu darovat Happy Holidays, samolepky. A máme tady zase, máme tady Pikachu s Glaceonem, Piplupa a další ledový Pokémony. Takže pěkný, pěkný. Zase děti vám aspoň polepěj nábytek. Jupí! Dneska už máme 24. šťastné a veselé Vánoce. Máme tady 24, 25, ale jsme v Čechách, takže my slavíme 24. A máme tady promokartu Glaceona VMAX stempovanýho, super. Klasický booster, super. Palda Evolve. Tak, ani nevím, jak to přečíst. Makuhita, Magikarp, Reverse Holo Meryl a... Holo Slaking, OK, Holo Slakinga jsem neměl, tak a to bylo poslední, co nás čekalo v tomhle krásném adventním kalendáři. Za mě krásný produkt, spousta radosti pro děti, takže veselý Vánoce a uvidíme se zase příště.